od banky si poradíte, jak dobře doplatit peníze. Určitě vysoké prosím od banky. Naši osobní banky. Děláme to víc více než určitě vysvětlení. Několik lidí. Ty se totiž kvůli hustému kouři nemohli dostat bez bytu. Na místě náš reportér Jaroslav Kafar. Jak to vypadá a už vůbec víš, co pořád? Na místě nemohli v tuto chvíli dát nejdůležitější informace a ty si v těchto chvílích celý dům odvětrávají. Podle našich informací ale pořád dvou štěhových kabin, které kterému domu někdo máš hubý. To využí také z toho důvodu, hasiči se pomyslnému zapálení kolem také z toho důvodu, že kabiny jsou od sebe technicky oddělené a tak není možné, aby plameny z jedné přeskočily na druhou. Tady jsou staré asi 5 let a tak škoda podle prvních odhadů bude zhruba 1 000 000 korun. Největší problémy ale způsobil hustý a sypavý dům, který zastavil celý tento 7patrový dům. Obyvatelé se ukryli na balkónech a volali o pomoc. Hasiči nakonec z dýchacích přístrojů z tohoto domu vyvedli zhruba 35 nájemníků. Další problémy s ohněm byly podívat na to, jak to na místě vypadalo. 8 hodin to žadovky vybíhá matka s dcerou. Dům takzvaný okál je během chvilky z plameny. Sousedka vyletěla kamen, že rychle zavolal hasiče. Hasiči se hlavně snažili ochránit před ohněm sousední dům. Protože to tam bylo nedávno vyčeně už byl plameny uprostřed světu. Mezi stranami domu se objevovala stále nová ohniska požáru. Také průseré proto museli být. 2 roky má, no.